Vážení občané České a Slovenské federativní republiky, obracím se na vás v posledních minutách trvání našeho společného státu, zejména na ty z vás, kterým není cizí uprostřed silvestrovského veselí krátké zastavení a zamyšlení. Obracím se zvláště na ty, kteří ještě v tomto okamžiku plní své pracovní povinnosti, někteří dosud ve službách federace. Chci se s vámi v této chvíli podělit o své přesvědčení, že československý stát splnil svou úlohu a proto a právě tehdy zaniká. Ocitl se dvakrát, jednou zprava, jednou zleva, v politickém i zeměpisném smyslu, v těsném sousedství centra dvou zhoubných ideologií, které tvoří děsivý experiment 20. století. Vyšel z nich po nesmírném utrpení poškozen. Věřím v odvahu i sílu svých spoluobčanů, že doléčí jizvy z tohoto poškození a znovu se přimknou k Evropě. Nevstoupíme do Evropy jako jednotný stát Čechů a Slováků. A já vím z části vašich dopisů, za které vám dnes ještě jednou děkuji, že mnozí toho litujete a někteří s tím nejste srozuměni. Doceňme při půlnočním zamyšlení i v dalších dnech na západním i východním konci našeho dosud společného státu, že není v moderních dějinách příliš příkladů, aby se během jediného lidského života udělalo tolik pro společenské a hospodářské vyrovnání dvou původně zcela odlišně vyvinutých částí. Není to argument proti nikomu a pro nic. Je to pojmenování splněné historické role Československa. Spěchám poděkovat všem, kteří se svou rozvahou a úsudkem přičinili, že nevzniklo nepřátelství mezi našimi národy, že se náš stát dělí klidně a pokojně, jak o tom ostatně svědčí atmosféra dnešní silvestrovské noci. Je to důstojná tečka za Československem a důležitý vklad do kolébky nových států. Československo nezanikne zcela. Naváží-li oba nové státy na jeho tradice. Trvat v tomto žhavém prostoru na svém, obrnit se každodenní prací a setrvat na demokratických principech. Bylo by ke škodě oběma našim národům, kdyby se tak z jakéhokoliv důvodu nestalo. Popřejme teď novým státům, České republice a Slovenské republice, šťastné vykročení. Popřejme tak sobě, neboť na nás všech je vykročit zítra správným směrem. Vážení a milí spoluobčania, v živote spoločenstiev ľudí vždy niečo zaniká a niečo nové vzniká. Sme svedkami toho, že dnes zaniká spoločný štát Čechov a Slovákov a národností, ktoré spoločne s nami žijú, a o niekoľko minút vzniknú dva samostatné demokratické zvrchované štáty, Česká a Slovenská republika. Pripomeňme si, že za uplynulých 74 rokov sme prežili iba 26 rokov v podmienkach slobody a demokracie a 48 rokov v podmienkach nebývalého útlaku, pošliapávania ľudských práv a slobod, v podmienkach hospodárskeho živorenia, devastácie životného prostredia a ľudských duší. Vzdajme vďaku Bohu za to, že sme to všetko prežili a že sme sa dožili krachu komunistického totalitného systému
a že už tretí rok môžeme žiť v podmienkach slobody a demokracie, duchovnej obrody a obnovy slobodného trhového hospodárstva. Nie je to náhoda, že práve v podmienkach slobody a demokracie sme boli schopní pokojne, korektne a spravodlivo reagovať na emancipačný vývoj Slovenska ustanovením 2 samostatných štátov. Vďaka tomu končí síce riadenie štátnych záležitostí tak povediac z jedného spoločného domu, ale nekončí bratstvo a priateľstvo medzi Čechmi, Moravánmi, Slezánmi na jednej strane a Slovákmi na druhej strane. Nekončí spolupráca a súčinnosť v ekonomickej oblasti, v kultúrnej, vedeckej, ale ani v štátnej sfére. Československá vzájomnosť žije a bude sa ďalej prehlbovať a rozvíjať, pretože dostala nový rámec a nové impulzy. Naše nové štáty vstupujú s veľkým kreditom do rodiny slobodných demokratických štátov. Pred nami je nebývalá perspektíva pokojného a demokratického vývoja, perspektíva duchovnej a mravnej obrody a ekonomickej prosperity. Náš život sa stal pre všetkých zmysluplnejším. Chopme sa nových príležitostí a pričiňme sa o šťastnejší a pokojnejší život nás všetkých. Pripijme na vaše zdravie a na váš úspech, vážení a milí spoluobčania. Amigo.
Jeden rok se právě přelomil do roku nového. Letos jinak než v letech předešlých. Ten předěl není tentokrát jen formální. V skutku se loučíme. V skutku vítáme. V skutku očekáváme. Loučíme se s kusem vlastní historie. Vítáme tu příští v očekávání, jaká bude. Asi si v tuto chvíli, možná zaplaveni lítostí a smutkem, možná v proudu silvestrovského uvolnění, možná v navyklé lhostejnosti, neuvědomujeme, že s půlnočním přípitkem jsme vyzváni jeden každý z nás k nové odpovědnosti za historii budoucí. Snad proto by aspoň ta důležitá z našich novoročních předsevzetí neměla být letos formální. Česká televize vás, naši milí, vděční i nevděční, spokojení i nespokojení diváci, vítá do prvního dne existence České republiky. Vznik samostatného českého státu, jeho konstituování a s tím související potřeby duchovní i materiální sféry přinesou nové aktuální programové podněty a akcenty, na které chceme vnímavě a pohotově reagovat. V tom spatřujeme kus té své odpovědnosti vůči nové republice i vůči vám. Já s tebou teď chci tu chvíli být. Čas nám běží, my doháníme stěží to, co mohli jsme mít. Stůj se mnou, nenech se znovu zabít. Strach už neměl bys mít. Co dnes ztratíš, to zítra se ti vrátí. Až začnem zas žít. Osud ti dal, tak buď se mnou, jen malá chvíle zbývá nám, je napravdu čas. Jen spolu už nespadneme dolů, ta víra je v nás. Nestyď se, že české srdce máš.
Dnešním dnem tedy vznikla Česká republika. Chce vstoupit do života důstojně a hrdě, v duchu tradic této země.